vítá našu další videa. Dneska jdu do zoo. A do jaký zoo jdeme? Zootábor. Zootábor. Tak utíkej. Honem, utíkej, utíkej. Natálko, pojď tady. Pojď, neboj se. Hele. Pojď ze zadu a můžeš si pohladit. Pojď, pohlaď se. Jo, pohlaď. Neboj se, hele, Oliček taky si pohladí, dívej. No, a teď ty. Čup. No, vidíš, super. No, podívej, jak jim to jde. Tyto, ale ona je fakt jak socha. Kozel. Tady další, Natálko. No, povedz si. To ti nebude, Oličko. Teď se už nebojí. No, vidíš. No, vidíš, oni čekali na tebe, že pohladíš. Super, ty, jo, to je krásný tady. To tady mají úplně krásný. Neboj se. Neboj. A Natálka už se bojí, tak pojď. Nemáš čeho se bát. Oni jsou zvyklí, podívej, jak jsou krásně zvyklí. No, bobky. No. Tak pojď ty bobku. No jo. Vietnamské prase. Natálko, co jsi říkala? Ne, já jsem slyšela, že něco říkáš. Aha, to bylo to prase, dobře. Pojď, jak to smrdí. Hele, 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 se tam hádají, prasata. Počká, dostaň. Jsou srandovní. Ty jsou ošklivý. Nežou prasata, jsou kanci. Mě zajímalo, na co čumí. Čeká. Hala, perou se o místo. Ty jo, tak to je drsný. Jak ho vyhodil, ne? Jsou to kanci. Jsou kanci. No, jsou to vietnamská prasata, tady jsou to mutovaní prasata. No, jsou kanci. Jsou to zase, no, vidíš? No, ale jsou to vietnamská prasata, takže jsou trošku jiný. No, jdeme dál, pojď. No, no, chci, to si tahej. Budeme se s o něj střídat, jo? Ty jo, Natálko. Ty mají krásný bazén. Chceš do bazénu? Už tě tam zvalo prasátko, dívej, slyšíš, jak ti to povídá? Natálko, pojď do bazénku. Pojď. Ne, ne, ještě nebylo. Tak, ty mají krávy, smutovaný. Podle Olíčka. Natálko, že jo? Hele, opička, Natálko. Půjde, myslíš, za náma? Opička, kde je? Kam zvezla? Tamhle je. Myslíš, že půjde sem? Za náma. Ale já ti dám zmutovaný. Natálko, udej na ní opičku. Udej na ní opičku. Jo, třeba přijde. A ty to umíš tak hezky. Ne, před limina. Teď to nikdo nedělej. No, vidíš. A kdyby se to udělala víckrát, ona by přišla. Olíčku, to je jeřáb. Zase zmutovaný. Tady mají sami zmutovaný zvířátka. Podle Olíčka je to zmutovaný čáp. Manžuský. Manžuský, ano. Tak a my jdeme teď dolů se podívat, co bude dole. Já teď nevím. Já taky ne. Je to tady. No, asi nic. Protože tady jsou ty zvířátka, oni jsou v tom domečku vždycky schovaný. No. A ty tady zůstaneš. Tak my už jdeme, čau.
Jo, to je hezký. Krásný. Cože jsi říkala, Natálko? Nic. Já jsem slyšela, že chceš jít spát? Ty chceš jít spát? To se vyspíš v autě, no, když jsme dneska stávali. V kolik jste stávali? V 6. V 6 jste stávali? No, 6 ráno, no, na to nejsme zvyklí, že jo? Já už o 5:30. Tak jdeme na druhou stranu, ne? Myslíš, že to tamhle jde projít? Co? Tak utíkejte se tam podívat, jestli to jde projít, Natálko. Utíkej, ty jsi hned zpátky, utíkej. Ať tu lenochu. Já ti dám, že se ti nechce. To je cesta k Jakovi, no tak se tam jdem podívat. To je takovej nějaký podobný asi bizonovi, ne? Nebo co bych řekla, že by to zmutovaný bík prej podle Olíčka zase. Dobře. Tak my jdeme na to. Co tu mají? To nic, to jsou jen ptáčci, to jsou zajímavosti, ale tady, ukáž. Myslíš, že něco bude? Dneska je takový vedro, že asi možná taky nic nebude. Hele, jo, krkavec. Ty jo, pěkně. Ty jo, to je nějaký nervózní ten jeden, hele. No, jako Natálka. Je tam. Krkavec. Ale to jsem asi nikdy neviděla takhle. Vždycky jen v televizi, krkavce. Ten se moc Natálce nelíbil, tak jdeme dál. Tady mají ten malý pták. Velký ohrady a nic. Jak je nahoře? Aha. Tak se jdem podívat, ten je tady nahoře, ten jsme tady ještě neprošli nahoře. A zase bude schovaný, ne? V létě k ničemu chodit do zoo. Nejlepší je chodit po létě nebo před létem do zoo. Protože jak je velký teplo, tak oni jsou schovaný. Letadlo! Aspoň něco vidíme, letadlo. Když ne zvířata. No tamhle je schovaný, když to říkám. To už dál nemusíte chodit, tamhle je. Já ho vidím. Tamhle, já ho přiblížím schválně, jo? Tam je. Čekej, se mi to rozmázlo. Tam je. Nevím, jestli se mi to pořádně přiblížilo, nevím. A co tam je? No tam je ten jakl, nebo jak? Jak? No to je zvíře, tamhle je vevnitř, v tom domečku, vidíš ho? Jo. No, takže zase schovaný. V létě to nemá smysl chodit do zoo. Po létě zase půjdeme. My jsme byli v červnu, to je nejlepší v červnu. Budeš spinkat v autě, až pojedeme domů. To pojedeme hodinu něco. Tak budeš mít co dělat. Tady taky to s nikdo není, jo. To tak na co tady mají ty ohrady? Všichni schovaný. Potvůrky. Tak jdeme dál. Zase je schovaný v domečku. Zase tam je schovaný, zase ho neuvidíme, tam je vzadu v domečku. Tak jdeme dál. A medvědi, takže jestli neuvidíme medvěda, tak je v nějaký ubikaci na obědě. A kolik je hodin? 12:30. Tak hledejte, jestli ho uvidíte. Medvědy. Schválně, ještě koukneme z téhle strany, jestli ho uvidíme. A má to tak zalesněný, že ho ještě ne. Ne. Jako dneska jsem viděla možná tak 5 zvířat tady. Moc ne. Když nebudu počítat prasa, tak kterých je 20, že jo? To počítat nebudu. Kde jsou? Hele, ono pár vidí, kde jsou? Aha. Já jsem slyšela, že jste řekla, že jsem medvědy, tak říkám, jdu se podívat. Tak nic. Jasný. To jsou zmutovaný. Jo, to jsou zase ty zmutovaný. Aha. Inteligentní. Tak to začalo projevovat.
Jo, to jsou lidi, aha, tak to nejsou medvědi, dobře. Tak nic, takže medvědi jsme dneska taky neviděli, asi sem příště budeme muset jít do zoo tábor, asi jiný počasí, než v létě. Takže oni jsou tam lidi, že jo, takže proč by tam, to tam by nebyli. Takže je nemůžete, musíme ani hledat. Že by tam nebyli lidi, kdyby tam byli medvědi. To je jasný. Tady zákaz vstupu. No jasný, takže tady vůbec ani to mají mít napsaný, že teď tady medvědi jsou někde ve svým domečku, protože jim to tady předělávají. Takže medvědi neuvidíme, jako lvy jsme neviděli. No tam byli nahoře, ale tam jsme se nedostali, protože lva jsme viděli jenom v domečku a tam k ostatním se nedalo dostat, tam něco předělávali. Ale tady máme teďko homsovi. Tak se podíváme, puštíky. Puštíky jsou tady. No tak aspoň něco to bude. Hele, Natálko, tady sedí na vejcích. Tam nemáme rušit. Jú, tamhle je taky. Tamhle je za stromečkem. Jak je schovaný za tím stromem, Natálko? Co, vidíš je na oče? No tak aspoň sovičky ještě vidíme. Tak co tu máme zase? Nějaký prasata zmutovaný? Co to je? Fuj. Prase, no. Těch tu mají nejvíc, jako. Jo, on si pšíknul. Fuj, to musí vypadat. Jo, to bylo to prase. No vidíš, tak jsi něco teď dozvěděl. To mají hezky tohle. Hele, klokani bílí. No tak ty jsou krásný, to se mi líbí. Jú. Ten je krásný. A tam jsou další ty leži. Klokan bílej. To jsem si taky četla, že ho tady mají. Klokana bílý. Jutus, tam jsou další. Skvělý. Tak tady, jo, přerostlý zajíc. A je zase zmutovaný zajíc. Hele, hele. Hele, Emil, Bubina a Mahonka jsou tady. Ale třetí, jo, třetí je tamhle vzadu až. Kuk, co koukáš? Tak je hezky. No tak konečně víc zvířat vidím. Jaký zvířat nejvíc protivní? Ty to nevím, jsi jaká opice. Natálko, uděj opičku. To je už ty. Pacha, hodíme tam Natálku. Kdyby si tě pochutnal. To neuvidíš, tam budeš schovaný zase někde ve stínu. Zkusíme, jestli z druhé strany to tam nějak nejde ještě obejít. Hele, tady něco bude ještě. Tak to mají hezký ten výběh, ale ani nevím, jaký zvíře tam jako v tom je. Ale krásný, možná tam budou nějaký nový. Nebezpečné zvíře tam má být, jo? Ale není tam. Já nevím, půjdu zpátky. Ty jo, Natálko, pojď sem, tady takový leguán, nebo co to je? Ten je pěkný. Je to leguán. Ten je pěkný. Pas, skočí na tebe. A sežere tě. Dělám si srandu. Sorry, katky. Ty jsou nejkrásnější. Ty jsou. Natálko, vidíš surikatky? Ty jsou nejkrásnější, ty se mi moc líbějí. Krásný. Kdo? Ty surikatky, pak ty klokany a pak kozičky. Kozičky taky? Jo? A nejsou to žirafy. Žirafy tady nejsou, Natálko. Nemají tady žirafy, ale měli zase lva toho, třeba my nemáme zoologicky. Ale neviděl. No já ho viděla jenom trošilinku v tom domečku. A skoro no. Tady taky nic není, dobře. Natálko, co jsi to koupila? Natálko, co jsi to koupila? Bubi Fuk s větráčkem. A je to dobrý? Jo, a tam ještě opička. Pak zelený byla žabička
Tam mají růži. Jo, takhle to jsem se ani nevšimla. Tak já jsem řekla Olíškovi, já jsem chtěla růžovou, protože tam byla ta otečka. Aha, tak to jo. No a my už jdeme, co? Kam jdeme? Už domů. Natálka je unavená, brzy jsme stávali. Tak Natálko, rozluč se za zoologickou. Čau. Čau, Zo. Tak co jste si vybrali? Já jsem chtěla tu žirafu. Dobře. A ty? Tu pohlednici. Dobře, tak to jdeme koupit. Ukaž, Natálko, co máš? Žirafku. Hezká. A já jsem si koupila tady tohle ten kelímek. To je hezký, viď? A Orček si koupil pohled. A kam ho pošleš? Na Slovensko, pošle na Slovensko.